Krásný den, já vás vítám u nového videa a po dlouhé době to bude spotřebováno, nebo po mém, tak mě vyhoď. Já tohle video už jsem natáčela po Vánocích, ale úplně se kvalitou nepovedlo. Bylo hodně šerý a nebyl to prostě dobrý. Tak jsem se rozhodla, že vám publikuju až tohle video. A já jsem nahromadila docela velkou krabici věcí, je to teda kosmetika a všechno možné jako obvykle. A snažím se v poslední době všechny možné zbytky krémů, make-upu a tak dále spotřebovat, protože věci nechci hromadit a mám jich stále strašně moc. Pokaždé dostanu kosmetiku k narozeninám, k Vánocům, dostávala jsem kosmetiku v rámci spolupráce. A jak jsem chodila do práce, tak úplně nebyl čas a nebyla chuť to pravidelně používat. A až teď můžu říct, že denně o sebe pečuji. Ne, že bych předtím nepečovala, ale bylo to takový jako lážu plážu. Kdo tohle video u mě vidí poprvé, tak vám musím říct, že věci skladuji v krabici. Věci neotírám, nějakým způsobem je neudržuji, protože jak vám je ukážu, tak poletí rovnou do koše. No, konec kecání a můžeme jít na to. Rozhodla jsem se vám ukázat ještě dva produkty, které vyhodím hrozně v blízké době, protože je tam úplně na dno. A jsou to tyto dva produkty od Plevy. Já jsem s Plevou měla dvakrát barterovou spolupráci, co se týká kosmetiky. Je to přírodní kosmetika s včelými produkty. Tahle je třeba vlasová voda s mateří kašičkou a tahle je vlasová voda s propolisem. Pleva mě hodně pomáhala s vlasy. Já navíc používám pokaždé jiné šampony, snažím se tu kosmetiku na hlavu obnovovat a to se týká i různých takovýchhle přípravků. Tady tahle byla ta vlasová voda přímo proti vypadávání vlasům a tahle ta proti řídnutí a lupům, což pro mě ideální kosmetika na podzim nebo z jara, protože já mám vlasy špatný, hlavně v tomhle období. Úplně nevím, jestli Pleva ještě tyto produkty prodává, ale když tak zkusím dohledat a dám vám dolů do popisku videa. Co se týká ty krabice, nevím, jestli vidíte tady vpravo teďka, jak kouká. Každopádně, vyhazuji Kamzika. Kamzika jsem měla v rámci barterové spolupráce s Benu lékárnou. A bylo to teda v rámci blogu. A vybrala jsem si ho vlastně za určitý obnos finanční, který jsem dostala na výběr různých vitaminů a tak dále. Úplně účinky vám říct nemůžu, já jsem si ho zkusila koupit kvůli tomu, že mám problémy s nehty a četla jsem, že na rozdvojené nehty, kromě takových těch biotinů, pomáhá třeba i kolagen, ale úplně nevím, jestli mě pomohl, protože se mi ty nehty dvojí pořád. Nicméně kamarádka říkala, že ten Kamzik má docela málo kolagenu a že to může být třeba problém toho, že není úplně ten Kamzik nejkvalitnější, i když cenově se pohybuje celkem vysoko. Právě minulý týden jsem se barvila a já používám na vlasy nejčastěji paletky nebo Garnier, v podstatě docela podobný odstín. Tenhle ten odstín je světle měděný. Já jsem používala dvě krabičky, protože mám docela vlasy dlouhé a za mě mi to docela dobře chytá. Jinak plánuju v budoucnu natočit nějaké video o péči o vlasy. Nemám je sice úplně top, ale někomu to pomůže s kontrolovanými vlasami. Dále vyhazuju tady tenhle Zero Calories syrup od All Nutrition. A tohle jsem kupovala na Actinu. Mám pocit, že to stalo nějakých 120 korun. Možná. Bůh ví. Už jsem to měla deal. Ze začátku jsem si na tu chuť nemohla zvyknout. Slaný karamel jsem v tom úplně jako necítila. Ale potom mě celkem zachutnal a docela mě už chybí v mých kašičkách, jogurtech, tvarohách a podobně. Konečně jsem spotřebovala po roce tady tenhle Balea vlasový šampon. Je s kokosem a je na suché vlasy a potom je bez silikonu a co tam ještě máme, nevím teďka konkrétně, každopádně tato kokosová řada od Balea mě úplně nevyhovovala, hrozně mi to vlasy vysušovalo a nevím, ani zase tak úplně kokosovou vůni jsem z toho necítila, jako jo, nebyl to úplně jako chemická vůně nebo tak.
ale že bych z toho nějak ten kokos, takovou tu vůni třeba, když děláte kokosky nebo něco, to ne. Z čeho jsem kokos cítila, tak je vanilková kokosová péče od Salosu. Toho jsem měla v rámci barterové spolupráce, by the way, rok zpátky, rok a půl. A já tuto kokosovou péči a celkové produkty od Salosu jsem nejvíc používala na suchou pokožku, podrážděnou pokožku, eczematickou a hodně třeba do oblasti dekoltu, protože jsem se rozhodla, že chemii zrovna do tyhle oblasti radši cpát nebudu. S tím souvisí právě i tedy tento produkt, je to Salos Atopic Derm a ten si koupím určitě znovu, jak dodělám kosmetiku, co ještě mám. Protože na moje nohy poholení, kdy se mi rozjede totálně ekzém, tak je to něco uklidňujícího, je to úplně boží. K sprcháčům vám asi toho moc povídat nebudu, prostě vyhazuju sprcháč, palmoliv, celkem fajn sprcháč. K tomu asi taky nic moc vám neřeknu, byla to nějaká limitka od Balay, krém na celé tělo, celkem dobrý, ale žádný zázrak to není, je to prostě Balay. Jako dobrá kosmetika, ale úplně top zase ne. Myslím, že ceně odpovídá. Co bylo super, tak to byla tahle maska hyaluronová a byla strašně moc tím gelem nebo tím něčím nasátá, byla strašně příjemná. A já mám Garnier kosmetiku celkově ráda, takže tu můžu klidně doporučit. Nicméně si myslím, že nějaký efekt bych viděla asi po pravidelném používání. Potom vyhazuju Dermacol Slim Body. A tady tohle bylo na formování postavy. A já úplně nevím, jestli to pomáhalo nebo ne. Tam bylo, že když se to bude pravidelně pomáhat, že by to mělo změnit vaše tělo o jednu velikost, jako snížit tu velikost. A já jsem se jako pravidelně neměřila, takže nevím. Ale co mám zkušenost s různýma takovýmahle krémama, tak tady mám třeba Evelyn, když už jsme u toho, tak při pravidelném cvičení a nějakém pohybu, tak to trošku víc pomáhá, než když se tím nekrémuju. Ale za mě teda doporučuji víc Evelyn. Potom, když jsem vám ukazovala ty vitaminové doplňky, tak vyhazuju Biosil, tenhle kupuju v lékárně a je to 60 tablet, stojí nějakých 60 korun, nevím, tak nějak. Vyhazuju magnézium od Terezie, bylo tohle s vitaminem B6 a meduňkou. Magné B6 si kupuju pravidelně, toho jsem měla taky v rámci spolupráce vlastně s Benu lékárnou. Když jsme u různých těch doplňků a tak dále, tak vyhazuju sladké sny od Lloydu. Tohleto jsem si kupovala, protože jsem měla v loni začátkem roku problémy se spánkem, špatně se mi usínalo. A docela dost jsem přemýšlela, prostě potřebovala jsem se hodit do pohody a tohle má směs bylinek, která by měla pomoci uklidnit. Takže to jsem používala pravidelně. Občas jsem měla pocit, že to pomohlo, občas ne, ale spíš si myslím, že to má takový to placebo efekt, že si řeknete, tak jako používám to, tak se mi bude líp spát. Ale chuťově byl hrozně dobrý. Potom vyhazuju tady tenhle sprayk od Just. Na ten jsem se vás jednou ptala, jestli to používáte, bylo mi doporučeno, že ano, že to je dobrá kosmetika. Já s tímhle jsem byla hrozně spokojená, dokonce přemýšlím, že příští rok si udělám radost k Vánocům. Ano, až k Vánocům, protože je to fakt drahý. A že si to koupím. Je to super na polštář, je to super na rýmy, všechno možný. A je to kosmetika, která je vyráběna ve Švýcarsku. A tahle je s eukalyptem a dokonce i když je to prázdný, tak to hrozně pěkně voní a hrozně silně. Dopoužila jsem také koření z Bulharska, to jsem vám říkala už v nějakém vlogu, že používám, nebo používám, že kupuju koření takhle různě na různých trzích a podobně. A toho jsem koupila na nějakých trzích právě v Bulharsku, byl to na brambory a ryži. Konečně vyhazuju velké balení chili gel, koupila jsem si malý, protože tohle velký prostě je moc velký. A sušila jsem ho docela dlouho. Za mě nejlepší tady tenhle pálivej,
ale vím, že spousta blogerek, youtuberek, prostě lidí, co jdou vidět, co jdou slyšet a dělají různé recenze, takže s tímhle spokojení právě nejsou. Dále vyhazuju masku od Ellie, to jsem dostala od Segry, je to s okurkou a měla by být nějaká jakoby tonizující, pečující, čistit pleť, taková, ta okurka je příjemná hlavně na pleti. Chtěla jsem vám ukázat, nevím jestli mě sledujete ve vlozích, tady tenhle karnitin nutrient nápoj. Tenhle ten jsem si kupovala v Bila, jinak jsem si zkusila koupit i na Actinu. A tenhle ten nápoj, tak já piju před cvičením a během cvičení a díky tomu karnitinu, tak by to mělo pomáhat lépe spalovat. A za mě tyhle ty drinky jsou hrozně dobrý. A navíc to má málo kalorií. Myslím, že poslední věc od Salosu, mám tady švestkový olej. A tenhle můžu doporučit. Olejčky od nich jsou hrozně hydratační, jsou strašně příjemný. A tady tenhle švestkovej, tak úplně dokonale voněl. Trošku jako marcipán, ne úplně jako švestka, ale byl fakt skvělej. Opět jsem ho měla rok, dva zpátky v rámci barterové spolupráce. Vyhazuju Balaya odličovací olej, nebo odličovací vodu spíše. Balaya je fajn na odličení, není to opět žádný zázrak, ale za tu cenu, tak si to ráda koupím a koupím si určitě v budoucnu, to je nějakých 55-60 korun. Konečně jsem vypotřebovala krém od Alpy, tady tenhle je Aviril, bylinný a s vitamínem. Byliny z vitamíny a měsíčkem, myslím, lékařským. Teď nevím. Každopádně tyhle Aviril krémy jsou fajn a hrozně pěkně voní. Co nedoporučuje tady tenhle deodorant Bio PHA Nature. A on úplně jako nevydrží, že by jako jste necítili za chvilku pot, to se říct nedá. Jo, prostě když se spotíte, tak tohle je úplně k ničemu. Od Vánoc dopoužívám tady tyhle Baden oleje od Kneipu. Měla jsem zatím tady tenhle levandulový, to byl takový modrý. Mohli jste vidět v mých stories na mém osobním Instagramu. Je to ten druhý Instagram, kde spíše dávám fotky třeba z cestování a tak. Není to ten YouTube, kam spíš dávám info o videích a článcích. Chápete? A tady potom tady tenhle, ten byl myslím mandarinkový, jo mandarinkový, pomerančový. Tenhle byl proti stresu a tenhle byl myslím uklidňující a hrozně krásně to voní a dělá to strašně pěkný efekt ve vaně. A ještě mám jednu. Dopotřebovala jsem pár věcí i z pleťové kosmetiky. Tam jsem třeba dopotřebovala tady. Od Balay malej jelení lůj z vůní karamelu, nevím jestli se prodává zase, je to starší záležitost, asi rok starý. Potom jsem dopotřebovala tady tenhle tonovací krém od Essence, ještě jeden mám, takže ho stále používám, já jsem s ním byla spokojená. Dopotřebovala jsem Catrice Camouflage, kupuju neustále. A pak tu mám ještě, tohleto jsem dopotřebovala od Balay korektor, taky mám ještě v zásobě. A pak jsem spíš dělala takovou čistku v kosmetice, takže vyhazuju tady pár starších věcí, k tomu asi nemá úplně smysl si nějak extra vyjadřovat. Dopoužila jsem také krém od Žaji s kozím mlékem, že je super kosmetika, mě vyhovuje, krásně voní, hezky hydratuje. Našla jsem mým bordelu, že jsem zapomněla vyhodit tady tenhle malinký krémik od Alverde. Alverde je příjemná kosmetika, co se týká pečující kosmetiky, co se týká vlasový, tak já s ním mám problém, že mě vlasy slepuje, ale o tom vám řeknu někdy jindy. A ty vzorečky jsou super do kabelky. Vyhazuju tady tenhle lak na nechty a on teda není moc starý, kupovala jsem ho v létě, ale zkoušela jsem si ho dávat na nechty a prostě dělá takový jakoby čárky v tom laku. Není vůbec dobrý. Lak na nechty je First to Shine a je od Miss Sporty.
A konečně po roce jsem dopoužila první z mých vosků. Snažím se ještě dopoužit jeden, ale pochybuji, že se mi to podaří. Tady tenhle, ten strašně silně voněl. A to ty vosky od Heart and Home voní strašně silně, možná víc než Inky Candle. Jakože ta vůně je stejně silná, ale u Inky Candle podle mě musíte dát toho víc. Když to tady stačí fakt kousíček a je to fakt síla. Tady tenhle byl Heart and Home jablko se skořicí. A já jsem tyhle vosky kupovala, nebo kupuje vlastně každý rok, nebo druhým rokem, v DM-ku. No a ještě jedna věc od Averellu, tady tenhle mandlový krém s glycerinem. Je to zase Alpa značka a je fajn. No, doufám, že se vám tohle video líbilo, tentokrát to bude trošku delší a já pro vás začnu skladovat další kosmetiku, aby jsme měli za chvíli nový video. Budu se na vás těšit příště, mějte se krásně a když tak mi napište třeba, jakou kosmetiku znáte, s jakou jste spokojený, případně třeba, jestli si takhle také děláte nějakým způsobem představu o tom, co všechno spotřebujete a snažíte se věci spotřebovávat, abyste je nehromadili. Mějte se krásně a ahoj!